tady klasický šroub do ledu. Nalezení. Nejhorší je vždycky, jak se chytil. Jako boj. Už se chytil. Vypadá to tak. To jede. Už tam jede. Překlad je odpor, to znamená, že pořád jede ledem. Ještě jede ledem. Tak to praská. A teďka už je na volno. Takže už je mimo led. Už je ve vodě. Tak, to vyndáme. Jsme si nachystali takovýhle drát. Jedinej, aby se dal dobře ohejbal. Máme na něm takovouhle patku. Vidíme let. Je to zhruba tolik. Yeah, you know.